já jdu na druhou stranu, budeš se běhat, ale... Když parkovalo. Počkej, já to dělám jenom ty první. Jo. To je nefér, ale... Okay. Já tam všichni, že zvedáme motorku, sedáme, připojíme práčku a jedeme tímto směrem. Já s tím chci taky natočit. Jak natočit? No, to je lepší. To už je to fér. Ale ještě můžu točit úplně obráceně. Ok, za ty blbý keci, si otočte na mě všichni. Já si zamotám hlavu, než vědu. Já v tom nic neslyším, takže... To je jedno, koukej na mě. Jo. Ruce vzhůru. Zvládnete udělat dřep. OK, a ruce nad hlavou. Počkejte, já mám v tom depu zůstat, jo. OK. Ready, připravit. Pozor. Nepodvádím. Start! No to nejde.